Nemesis T, také známý jako pronásledovatel, je klonem T-103 Tyranta a má tedy všechny konvenční atributy Tyranta T-103, od nadlidské síly, odolnosti a regenerace až po omezenou inteligenci. Na rozdíl od svých bratrů však byl dále vylepšen o parazita Nemesis, což mu dává nejnovější vylepšené schopnosti. Konečným cílem Umbrella Pharmaceuticals bylo vytvoření Bioorganical Weaponry, které by bylo možné prodat americké armádě a prostřednictvím akumulovaných příjmů financovat svůj vlastní eugenický program. Hlavní nedostatek nalezený během projektu T-Vir spočíval v tom, že podprůměrná inteligence byla téměř nevyhnutelným vedlejším efektem a v důsledku toho projekty výzkumu a vývoje obvykle rozhodovaly proti praktičnosti nekontrolovatelných BOWs na bitevním poli. Ačkoliv byl projekt Hunter slibný, inteligence druhů klonů je stále omezovala na znalost 10 příkazů. Aby se Umbrella dostala na vojenskou úroveň, potřebovala vyvinout BOWs s blízkou nebo podobnou lidskou inteligencí. V roce 1988 Umbrella USA a Umbrella Europe soutěžili právě o to. Umbrella USA, laboratoř Arkley, vytvořila projekt Tyrant, jehož cílem bylo vytvořit lidské mutanty bez ztráty inteligence. Laboratoř číslo 6 společnosti Umbrella Europe mezitím zahájila projekt Nemesis. Jehož cílem bylo vytvořit parazitické organismy, které by převzaly mozkové funkce v BOW hostiteli. Oba projekty se dostaly do slepé uličky, která je omezovala dalších několik let, přičemž Tyrant projekt po většinu příštího desetiletí až do dokončení T-002 postrádal výsledky a projekt Nemesis nenašel žádné hostitele, kteří by postup přežili. Do léta 1998 Umbrella USA úspěšně vytvořila nejen T-002, ale i řadu geneticky pozměněných klonů nazvaných T-103. Zničení laboratoře Arkley po biologické katastrofě vyvolalo u Umbrelly nové obavy ohledně spolehlivosti jejich produktů poté, co se ukázalo, že malému policejnímu týmu se podařilo zabít nejen neúspěšné a zastaralé prototypy, ale i samotný T-002. Restartováním projektu Nemesis si Umbrella Europe vyžádala několik nových klonů T-103, aby sloužili jako testovací subjekty. Parazitům Nemesis, zasazeným do jejich těl, se podařilo převzít mozkové funkce, aniž by zabili hostitele. Brzy po této proceduře však nejméně 2 z typů Nemesis T projevili zcela neočekávané smysly ega a sebeuvědomění a pokusili se uniknout z laboratoře. Když se Umbrella dozvěděla o šíření T-viru v Raccoon City, Umbrella Europe začala do města posílat své BOWs, aby využili krize. Podle plánu velitelství UBCS měli zapojit tyto BOWs s instrukcemi, aby monitorovali a zaznamenávali bojové dovednosti BOWs, aby ověřili jejich spolehlivost jako vojenský produkt. Když se Umbrella chtěla pomstít za zničení T-002, dostal Nemesis T-02 instrukce k lovu a eliminaci STARS členů. Jejichž fotografie byly ukazovány, aby je bylo možné rozeznat. Do města byl vzat vrtulníkem a opatřen těžkou výzbrojí, včetně raketometu. Když pronásledovatel vstoupil do města, pouze 2 členové STARS zůstali, Brad Vickers a Jill Valentine. Prvním cílem, který se mu podařilo vystupovat, byl Vickers v noci v pondělí 28. září septembra, nebo dříve. Vickers byl schopen upozornit Valentine a pronásledovatel nakonec nedokázal Vickerse zabít. Buď o něm úplně ztratil stopu, nebo ho zabil před RPD, nebo byl zraněn a zmutoval v zombie. Bez ohledu na to svou pozornost soustředil na Valentine a vedle několika přepadení v downtownu Raccoon City také tajně pozoroval, jak Valentine navázala kontakt s přeživšími UBCS, které považoval za sekundární cíle. Jedním z těchto cílů byl Nikolaj Zenoviev, který měl za úkol vyhodnotit jeho zdatnost. Ze strachu o svůj život předstíral svou smrt v naději, že si jeho setkání s Valentine nikdo nevšiml. Později v noci se vydal za Valentine, když odjela vlakem nebo tramvají v centru města, kde se ukrývala. Její eliminace se nezdařila a Michael Victor ho vážně zranil při sebevražedném bombovém útoku. A parazitovi sekrety
podporovali mutaci jako prostředek k uzdravení. Verze se liší, pokud jde o činy po neúspěšném útoku, ačkoliv v obou se střetl s Valentine před Clock Towerem svatého Michaela a selhal, i když byl úspěšný, když jí nakazil kmenem T viru. V jednom případě k této konfrontaci došlo poté, co se střelil vrtulník UBCS raketometem a byl přinucen Carlosem Oliverou se stáhnout předtím, než omdlel v hořících ruinách. V jiném případě došlo k této konfrontaci bezprostředně po útoku na vlak a Olivera dorazil po jeho porážce. Navzdory svým zraněním přežil, i když ve značně zdeformovaném a mentálně primitivním stavu, než když dorazil do města. Existují celkem 3 různé verze o jeho akcích ve městě ve čtvrtek 1. října-októbra. V prvních 2 následoval Valentine do spalovny P12A, kde byli odděleni poté, co byl shozen z mostu. Poté možná spatřil a zabil Zenovieva, ačkoliv existují důkazy naznačující, že vyvázl bez zranění. Při souboji s Valentine v léčebně byl vystaven vysoce korozivním chemikáliím, které zničily Tyranta. Přeživší parazit se poté vymkl kontrole a vytáhl zbytky svého hostitele na vrakoviště, kde byl smrtelně zraněn experimentální zbraní americké armády Sword of Paracelsus a svým zraněním o několik minut později podlehl. Nebo byl naopak zastřelen Valentine. Ve 3. verzi Nemesis místo toho sledoval Valentine do Nest 2, BOW testovacího zařízení sousedící se Spencer Memorial Hospital. Zde zabil Tyrella Patricka, dalšího člena UBCS, který pracoval s Valentine, a pak s ní bojoval v čističce, kde byl zastaven korozivními chemikáliemi. Když byl Tyrant mrtvý, parazit zmutoval mimo kontrolu v masivní stvoření a byl zabit, když na něj Valentine vystřelila z experimentálního děla Umbrelly The Finger. Tak toto byl celý příběh Nemesise. Jinak, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, zvonek, sdílení. Pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. A nebo podpořte nezávislou produkci na Patreonu nebo skrze YouTube členství. Toť vše z mé strany, díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších lore videí o nějaké teorie nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. A teď už speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.